Tak, no, jsme v lobby. Tak zkus teďka Dám prakti... play. No, jestli můžeš dát practice, nebo já nevím. Dal jsem practice. A už to něco dělá, nebo jako... A jo? Lodí to mi dáš. Fakt? Mě to teda neloadí Co je zatím to nic. nebo to je? O, to je jedno, o té VRCTčka třeba, ale... Unable to Okay. establish connection with the game se... Playing casual. Je to kiklo, čeče, Okay. od tebe. Si píše to, že zleftnul. No, tak zkusím znova do toho invitu kliknout. Play the game. You accepted invitation. No, Okay. akceptoval jsem invitation a jako co? A jako nic. Okay. Už je znovu invite to nemůžu. Už tam jako není invite to game. Dobře, dobře. Já nevím, jestli to bude jako LAN server. No a právě, já si myslím, že jako možná to nefunguje ten praktis, že jako asi nejde, víš Aha. co, ono to bude asi jako offline, ten offline, ježišmarja, praktis, no. Pohodě, no tak to, tak v klidu, tak... Tak ale aspoň už víme, jak se přidat do To lobby. je pokrok, to po 100 letech je pokrok, určitě. Tak in casual lobby, tak já se připojím. Protože už tě tam vidím, jako visible, tak se joininguju do lobby. Okay. Co to udělá, nevím. Disconnected, this session is no longer available. Tak počkej. To je velice interesantné. Okay, měl bys mít nový invite. Joininguju se, ne, no longer available, tak znova. Cool. Joining. No, že by. Please wait. Session is no longer available. What the actual fuck? Ustať? Hele, mě to totiž jako píše na pravé straně. No active Steam networking connection. Your IP was shared. The fuck? To je jako kurva hodně interesting. No dívej, a to dám tady. Jo, prosím tě, víš proč? Protože to nejde, prosím tě, přes Steam, ale vpravo nahoře musíš kliknout na plusko v tu tvoji lobby, prosím tě, ty vole. Debilní, okay. Asi zvykne, v pohodě. Tak nevěřím, že to může budeme teďka mít zase čas tady hrát toto. Ale mají pouzdro zajímavé na tom. Na tom stehli nějakou to používáme taky, tak. A když si to V blbě... aktivních zálohách, No jo. jasné, když si to blbě utáhneš, tak ti to potom plandá a upadne ti to. Což je pěkně nepraktické, akorát mě potěšilo, tady máte pistoli, easy peasy, a teď si k něm kupte pojistnou šňůru, protože když ti vypadne z toho pouzdra, tak prostě abys to tahal za sebou, abys ho nikdy nezapomněl, víš. Blbé je teda, že jako prostě dostaneš pistoli a purchase this, jako no, není problém to koupit, že, ale jako tam si neodskočíš, že na Libavě někde prostě jako To víš, do potřebujeme obchodu. stíhačky za 120 miliard. No to jo, prosím tě, to jako víš co, než se to pořídí do roku 2000, první kus bude 29, tak už bude sedmá generace, předpokládám, no. Takže v pohodě. Tady si vezmu, že Němci ve druhé světě vyvinuli prostě fakt už porodovou stíhačku, ty brďo, a nasadili to do konce války a my tady prostě vyvíjíme pátou generaci a dostaneme to za 10 let, tak to je v pytli. Hlavně mi řekni, na co je Dívej, my potřebujeme. s Jirkou jsme to řešili a mně přijde, jako můj názor je takový, že je úplně jedno, co nám létá ve vzduchu, protože jako my, když jich budeš mít i 50, tak s tím neuděláš nic. Můj názor. Hlavně prý ono ani nebudou lítat tady, ono jako budou lítat v okolních zemích. No to je dobře, A budou šerované. upozorní nás, když se bude blížit hrozba. To je jako family share, víš, že prostě my je koupíme, Ano, ano, ale ano. zase beru to tak, že v podstatě když si vezmeš, když byl Sovětský svaz, tak prostě třeba co jsem teďka skládal ty modely, ty vole, to je nějaký obrázek. Lol, vidíš taky tu lobku, prosím tě? No, že tady je 1000 lidí, vidíš to taky? Viděl jsi tu lobku, když jsi připojoval? Ne. Tam bylo normálně celá skupina, prostě tak 1000 lidí prostě. Oh, teď jsou mrtví, člověče. Dobře. Normálně prostě tam bylo skupinová sranda prostě x lidí. Okay. Hele, pěkný. Jsme to hráli pár měsíců zpátky, nebo kdy to bylo. Nějakou dobu zpátky. A vypadalo to úplně jinak, a teď to hrajeme zase a vypadalo to zase úplně jinak. Trošičku, no. Prosím Přitom, tě. když jsme hráli předtím pořád, tak to roky vypadalo úplně stejně. Ty, proč prosím tě, jako